Já vás vítám u dalšího dílu Hvězdných nedokonalostí a dneska to budou spíš Hvězdní dokonalosti, protože si probereme herečku Janu Švandovou. Jana Švandová, nádherná, charismatická herečka, která vypadá skvěle. Pravděpodobně využila plastického chirurga anebo něco z estetické chirurgie nebo nějaké výplně. Já si myslím, že pravděpodobně tady došlo k faceliftu, k neckliftu, že tady budou výplně horní a spodní víčka, trošičku výplně v rtech. Nicméně, když se podívám na celkový výraz Jany Švandové, tak tohle to je takový poklad. Já si myslím, že když někdo přijde na plastickou chirurgii, tak by měl říct, já chci vypadat jako Jana Švandová. Nicméně, sečteno, potrženo. Musíme každý vnímat, jak vypadáme a říct si, tak tady můžeme si dopomoct, tady ne. Ale ona zvolila tu správnou střední cestu a myslím si, že vypadá prostě naprosto úžasně. Janě Švandové můžu dát jenom jedničku, protože práce plastických chirurgů a estetické medicíny dermatologů je prostě perfektní, stárne s grácí, vypadá úžasně, nevypadá uměle, prostě klobouk dolů za jedna a já se těším na vás v dalších dílech.